za tebou. Mají ostré zuby a stojí za tebou. Je vám zcela zřejmý, když vidíte do nás a vidíte sebe, že tohle není muzika pro mladý? Ale my jsme všichni mladí! Tak
tak počkat, Karle, jako teď jsem se lehce urazila, jak jsi to myslel? No, on je trošku gerontofil, takže jsem zabloudila. Karle. Dámy a pánové, my totiž nejsme žádná kapela selektivní, dělení na mladý a starý, to bylo lehký, ale bohužel u nás rozdí na chytrý a blbý a to je těžší. Tak já nevím. Vy nejste blbý, protože tady sedíte, dáváte, respektive, tam seděj, a tenhle pán sedí. Hej, tam, sed si! Co? Baví vás toho? S tím, vy makáte, jo, ale tamhle ty příživnici tam za pár korun. Baví vás to? Co? Tak zaberte trochu. A na koho voláš, Karle? Na koho voláš? Na ty, co seděj. Jo, na ty, co seděj, no to je pravda. Dámy a pánové, tato píseň je věnována této dámě. Já bych vás pak pozval na panenka potom, může se to stát. Konečně v jednu poprvé, že tě děkuji. Teda mám tak krásný tričko, že ji nemůžu odolat. Yeah. Řekl mi máma. Hey! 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 Hey!
Abych pochopila, abych ti uvěřila.
přímá krása dáma. My jsme tady, my jsme tady, aby jsme oslavili, aby jsme vám oslavili všechny hodnoty, všechny hodnoty, krásu žen, krásu žen a sílu mužů. Nespíváte, čeho se bojíte? Čeho?